A trenére, gratulace k vítězství. Na úvodu bych vás poprosil o krátké zhodnocení dnešního zápasu. Tak ten výsledek vypadá celkem jasně, přesto je tam řada věcí, které v tom zápase z naší strany nevypadaly tak, jak jsme si představovali. My máme za sebou náročné dvoutkání ve Švédsku, ve Finsku, takže jsme trošku přijeli v takové improvizované sestavě, ale přesto všecko si myslím, že domáci hráli dobře, hráli s chutí. Já si myslím, že to byl kvalitní přípravný zápas. Ukázal nám zase spoustu věcí, spoustu toho dobrého, spoustu těch horších stránek, na kterých ještě musíme zapracovat a určitě splnit účel. Myslí, tam byly momenty, kdy to z tribuny vypadalo, že už vaši hráči některé situace doslova překombinovávají. Neposiluje to tak na vás? Tak na mě to jednak působilo od začátku, že do té první třetiny ti naši hráči nešli úplně naplno, že si mysleli, že to utkání zvládnou pohodově v nějakém polovičním tempu. Domáci ukázali, že budou důstojným soupeřem, že to bude těžký zápas. Od druhé třetiny si myslím, že všichni trochu přidali, přesto, tak jak už bylo řečeno, jako některé góly nebo některé akce místo zakončení, místo střely, byly tam zbytečné kombinace, chybělo tam z jednoduchosti a možná to souvisí s tím nějakým takovým podvědomím, že to utkání není extraligové nebo že to není extraligový soupeř, ale jako domácí měli spoustu šancí, měli dvě trestná střílení, takže ten výsledek si myslím, že pro domácí je docela krutý. Vy jste hráli oproti Lize mistrů přípravné utkání s Mladou Boleslaví, s Olomoucí. Jak na vás působil třeba Prostějov ve srovnání právě s těmito týmy? Tak já se soustředím v první řadě na to naše mužstvo, takže mě se to docela těžko hodnotí. Já si myslím ale, že byly fáze, kdy Prostějov se udržel u nás pásmu, vytvořil si řadu šancí, hrál velice dobře, samozřejmě jako těžko budu asi odhadovat nějaké šance v té první lize, nebo to mi nepřísluší vůbec a já jsem se soustředil spíš na to naše mužstvo. No a jako z toho mého pohledu my bohužel zápasíme s tím, že máme pořád spoustu zraněných hráčů, takže já věřím, že i ten náš výkon se bude zlepšovat s tím, jak se nám ti hráči budou uzdravovat do ligy, už tolik času nezbývá. Takže v první řadě si přeju, aby jsme byli zdravotně co nejvíc v pořádku. Právě jsem se chtěl zeptat směrem k začátku extraligy. Už máte kádru uzavřený nebo tam budou ještě nějaké úpravy? Uzavřený nemáme. My bohužel nám vypadly dvě levá křídla, se kterými jsme počítali jako do stabilní sestavy a to je Libor Pivko a Radosomík. Tam to vypadá na dlouhodobou absenci. Plus jsou tam ještě nějaká zranění z té loňské sezóny, které hráči teďka doléčují a pár takových běžných věcí, jako jsou natažené svaly a tak dále. Ale já věřím, že do toho začátku extraligy, že zůstane u těch dvou, které se jmenoval, jakože to je dlouhodobější a že budeme mnohem kompletnější, než jsme byli dnes. Ať máte rád, díky za rozhovor, ať se daří. Jo, taky děkuju, ať se daří domácím. Děkuju, díky, ať se daří.